zde příjemně. Když je motor vypnut a osádka je v klidu, tudíž bojový stroj stojí, tak je tady příjemně, ale jako v polních podmínkách, při bojích, to se asi museli kluci zapotit pořádně. No. Hlavně celá věc se při pár výstřelech zaplnila kouřem. Prachem, kouřem. To muselo být, ale dá se tady stát, měřím 175 a mám cirka nějakých 15 cm na strop věže. Takže se tady dá stát úplně v pohodě. Samozřejmě tady jsou i osádka, tady jsou baterie, sedačky, že jo. Tam. Samozřejmě je to i vyšší. Ale obsluha měla poměrně dost místa na obsluhu kanonu. Jako v tomhletom tanku 85 mm byla věž už docela prostorná. Tady je vidět ještě držáky na náboje, jednotlivé náboje, které byly osazeny i svisle po stranách korby. Kryty už tady jsou odnímatelný, ty už tady nejsou. Nejzajímavější je asi ten závěr tady. Je to 80 mm kanónu. Ale k těm autogenem, je to tady řezaný, to je takový nepravidelný. To je úplně asi nejlepší tady. Hejbat se s ničím nedá, je to všechno zrezlý, ale stojí to za to. Zhruba divák si může udělat představu. Letelská věžička, docela pěkný. Docela pěkný pohled. Veletel tanku, nabíječ, přelec a mechanik, řidič. 4 členové osádky. Byla 5členná osádka tady bývala? Ne, 4 z tanku a PS. 4 vlastně. A když i PS malinký bobík se sem vešel, tak tady mohl. Ale tak 5členou měl Tigr. Že jo? Plezeme ven. Přijdeme k tvýmu Tigrovi, neboj. Je tam příjemně. A je docela prostor je tam. Je tam chybí kukavic. To je taky, no. To je taky, to dělá spousta, no. Líbil by se mi. Fakt. Konec.